Ahoj, jmenuji se Natálie Kliková a je mi 13 let. Pocházím z Říčan u Prahy a zabývám se psaním knížek, psaním básniček a ilustrováním. Za můj největší úspěch považuji napsání a neilustrování mé vlastní knihy Princezna měsíce. Dále jsem napsala i svou sbírku básní, kterou jsem publikovala na literární sociální síti, kde se stala jednou z nejpopulárnějších. Do budoucna bych se chtěla stát autorkou a ilustrátorkou básniček a knih. Tohle je knížka, kterou jsem teda napsala, jmenuje se Princezna měsíce. Tohle je obrázek na přebal. A tamhle ty čtyři ilustrace, tak ty jsou do knížky. Všechno se zvrtlo. Vymklo se kontrole. Dnes měla být korunovace měsíční královny. Ten nejkrásnější okamžik v celém století. Měsíční královna se korunuje jenom jednou za 100 let. Ale něco se hrozně pokazilo. Místo toho, aby se slavilo a veselilo, tak jak to bylo v plánu, tak zde všichni tvorové ječí bolestí a strachem. Je to příšerný zmatek. Někdo nás zradil a zaútočil na nás v té nejméně očekávané chvilce. Jinak řečeno, někdo z nás je zrádce. Teď bylo ale hlavní najít princeznu, která měla být korunována. Já jediná vím, kde. Jsem totiž její mladší sestra.